Ahoj. Jsem vás chtěl pozvat na poslední týden, když jste se přihlásili na naši dovolenou v Itálii, která je v polovině, nečum na mě, která je v polovině září. Takže v Itálii. V Itálii. Takže... A je to kolikrát to? Já nevím, 19. a dál. Jenom má ještě chuť a šanci. Se přihlášte. Dobrou chuť, čau. Přečíme?